na ten boží štědrý večír, že se najím štědrou nic, zatím jsem nedostal nic. Poslala mě moje žena pro koření do Bydžova, do Vrchlaví pro papír. Byl to překrásný špacír. Proběl byl až v Miladíně a pro tvaroch na Zdovíně, v Chomuticích pro mlíku bylo méně moc mlíku. Scháněl jsem to celý týden, přišel jsem doma na štědrý den, koláče jsme napekli a jak jsme se ulekli. Koláče byly spálený, kvasnice byly sražený, žena s hostí skákala, lopatou mě flákala. Popadla tam dvě vidlice, škouchala mě převelice, víš, co já jí udělám, na svátky jíst nedám. Mariánko má za vaš myšáteček na uzle 2. Za vaš dítě zlatý, aby se nemohl rozvázat. Mariánky věrný srdce. Tam za svoláče spece. Ten, kdo by nešel na posvícení, ten byl blázen přece. Volám je Švanda, Šumařů, Vanda, hospodář hrajou ve všech. Plakaj trumpety, i klarinety, tu nápěv nepraskne mě. Všecko se v kole točí, rychtářky pancej kočí. Jenom ti stáří, stupáku páří, radost jim září z očí. Zavšakuje zradu a kájí na zahadu. Pojď můj
sladkoušku, sladit se trošku, tam za venke do sadu. Když je u nás muzika, to se chlapci poučí, že byste na nich nechali, nejrak svoje oči. Chlapci držali svoje pany, odáčí se na dvě strany, dva kroky před, dva kroky vzad, když všecko začne tancovat. Všecko se to houpá, dřeváčkama šoupá, která holka netancuje, ta je trochu hloupá. Uručí vás a točou na oben, Honzíček má kudernatej keruben. Petr se bral Honzíkovi, z kola jeho nánu, za to dostal dřevákem z nenadání rány. Petr ten chlap načesaný, dostal jednu z pravý strany, dva kroky před a dva kroky vzad. Všecko se to začne hrát. A v tom velkým zmátku slyšel spoustu hlasů, dřevákem, že rozrazili muzikantovi vásu. Nevručí vás a točou na oben, Honzíček má rozražený keruben. Tá se ke mně divně chová, hubičku mě nechce dať, co já s ní mám udělat. Do Jablonce na pouť budu, celou cestu prosit budu, po hubičku jedinou, nebo budu za jinou. Na pouti jsem jí ukrávu, koupil srdce z marcipánu, v ráji jsem s ní tancoval, jí do párky kupoval, večer jsme šli spolu dolů, od Jablonce k bratrouchu, a hubičku, když jsem chtěl, už jsem prosit nemusel. Proč by se chtěla perlaře milovat? Holka rozmilá, proč by se chtěla perlaře mít? On vezme rafičku, kroutí s ní v ohníčku, když jí rozpálí, do formy pálí na chviličku. Rozmilá, proč by se chtěla perlaře milovat, když ti vyrobí směl ozdoby ze srdce rád. On každou perličku změní za hubičku. Holka rozmilá, proč by se chtěla vyměňovat. To se nedělá už ani Bůh. Pak tiše smlouvali, až to usmlouvali. 30 perliček za 5 hubiček, pak se vzáli.